Originální kombinace přírodních látek a vitaminů, to je nehormonální přípravek Femiflavon Forte. Díky extraktu z červeného jetele a vinné révy odstraňuje nebo zmírňuje klimakterické obtíže, zpomaluje stárnutí, brání osteoporóze, chrání srdce a cévy, zlepšuje regeneraci jater, chrání kůži a zpomaluje tvorbu vrásek. 100% přírodní a nehormonální přípravek pro menopauzu. Femiflavon Forte. Komplexní péče o ženu v jedné tabletě.